Bam! Boom. Jo, čau, já vás tomu dalšího videa a dneska tady máme tenhle ten mikrofon AVerMedia, je to vidět? AVerMedia Live Streamer Mic. Tady ten mikrofon se dá zapojit do kamery, nebo mobilu, nebo do notebooku, no tady není nic, nebo do notebooku, počítače, prostě do všeho možného. Kámo, tak ten nůž je tupej. Tak jo. No zase, klasický otevřen, na který to bude strany. Tak jo. OK. Tady si otáhnu tady to. Tady máme mikrofon Dead Cat. Tady ten kovový stojánek. Tady máme anti-shock mount, nějak tak, nevím, nejsem si jistý, jak se to jmenuje. Kabely, nějaký návod. Jo. Měl jsem něco? Uvidí, to je celkem dobrý matroš. Ty kabely, tady ten je na zapojení do mobilu jack. Jedno zapojíte do kamery, druhý do mikrofonu. Tady. Prostě protrhnu kašmáto. Máme stojánek. A tady máme teda tady toho pavouka. Shock mount se to jmenuje. Potom tady máme Dead Cat. Potom tady máme samotný mikrák. No. A teďka si to můžete takhle nastavit, jak chcete. Takže teď to se zapojí do tohohle. Jo, tam je i nakreslený, že mikrofon. Položíme si to. A no tady tyho si teda zapojíme sluchátka. Zapoju to tam už asi po 10. Fakt mě to jako štve, jo. Ale ten mikrofon asi funguje jako dobře, jenom, nebo ne asi, jako vím, že ten mikrofon funguje dobře, ale na mém mobilu funguje špatně jack, takže se to každou chvíli, musím to mít v jedné určitý pozici, aby se to nevypojilo. Takže buď na to vezmu izolepu, nebo nevím, jinak se to prostě furt vypojuje. Takže si budu muset asi koupit, nebo asi, určitě si budu muset koupit redukci z USB-C na 3,5 mm jack a zároveň, když jsem na to koukal na to video, který to nahrálo, tak to bylo opožděný. Nevím, jestli to bylo kvůli sluchátkům, který jsem měl na hlavě, nebo nevím, vůbec nevím, fakt nevím. Když jsem se na to potom díval, tak odezva tam už nebyla, takže nevím, co se stalo, ale to nic nemění na tom, že jack na mém mobilu je fakt, jakože fakt k ničemu. Takže hnedka, až tady to dotočím, tak si jdu objednat prostě redukci z USB-Cčka na jack. OK, já mám teďka právě zapojený větráček v mobilu a v tom větráčku mám zároveň zapojený ten mikrofon. A mělo by to nahrávat z toho mikrofonu, takže koukejte, jo, tam mám to tady takhle na tajtom, jo. Takže jako let's play, nebo jak prostě let's play se na tom budou dobře natáčet, ale na to natáčení prostě kamerou si budu muset koupit tu redukci. Jo, počkej, ještě test, jakože to fakt nenahrává z tohohle, jo, a schválně. Tak dáme fight. OK, tak toho zabijeme prostě. Tím říkám. Shot, headshot, psychoshot. Boom, headshot, jasně. Oh shit, on mě trefil poprvý. A samozřejmě jsem velmi chytrý hoch a podařilo se mi to udělat. Vzal jsem dva prostě stojánky, jakože fakt jako špatný stojánky a dal jsem je, prostě mám mobil, já vám to tady ukážu na mém krytu, mám mobil, tady mám, takhle tady mám větrák, tady mám jeden stojánek, tady druhý a tady ho mám prostě ty dva tripody prostě. Mám to položený na stole a ono mě to teďka natáčí. Akorát ty stánky jsou tak blbý, že jsem si asi právě jakože rozřešil plast na mobilu a AirTrick DOS na tom mobilu. Takže konec videa vám asi natočím takhle. Jo. Vyplývá z toho teda, že ten mikrofon funguje dobře, akorát můj mobil, jack na mém mobilu funguje špatně. Videa z her se na tom budou točit dobře, ale videa takhle z kamery se na tom budou točit špatně, dokud si neobjednám tu redukci. Takže jo, tady to by bylo pro tohle video všechno, já se s vámi loučím a zatím čuj!